Čau everybody a vítám vás u dalšího videa. Bude to vlog a jsme v botanické zahradě. Takhle vidíte to. Tak to vidíte. Tak já vám to tady natočím. Doufám, že si video užijete. Ten mi do mě se skočilo, tak se nedivte. Snad to tam nebudete mít. Dobrý den. Já tady jsou zase kytka, vám je natočím. Čekejte, natočím. Tak tady je zoom. A koupili jsme si v automatě Bakers. A jestli slyšíte něco, tak Kogi je vedle mě a natáčí taky. Takže se nedivte. Zákaz chození. Je kytí. Mluvám se, jestli vidíte blbě, ale je největší, z toho největší zážitek. Tojky. Čím mám blbě vlasy? Jo, to je nějaká japonská, to je nějaký činčon. Tady takhle modný. Japonský. Tak jo. Co bych vám ještě řekla? Jo, jsou tu lidi, tak se nedivte. Asi to poznat. Tak jo. Toj. Tak já budu mi... No tak... Zkuste. Toj. Je. Tak jo. To je hustý list. Snad jste to viděli. Tak se omlouvám. Čekejte. Zdenko, nepůjdeme se tam podívat? Jo, kytky. Tady se pijou někde, to je i víno, jako, takže táta dostal skleničku a pije víno. Omlouvám, že budu jíst to video, ale má to chuť. Tak to je hustý. Dudíky. Tak jo. Je, tady je jídlo. Tady voní úplně. Tady mají stír. Tady klobásy. Tak jo. Tak mi napište do komentářů, jestli se vám video líbilo. A dejte like, odběr. Jestli chcete i dislike, já to říkám vždycky. Ale teď jako tady nebudu jako já, ale jenom ty kytky, jo? Tak se pak ještě udělám svůj, pak se to ještě rozloučím. No. Týka. Jsem říkala, že tam nebudu, ale budu tam ještě. Jsem blázen. Tady se stojí. Čau lidi! Jo, tady je Kogi, bacon. Nejdůležitější věc do botanické zahrady. Pizza. To je hustá pizza.
Tak jo. Tak, Johnu.